Až do svých 40. narozenin jsem si žil celkem spokojeně. Každé ráno, abych ušetřil korunu za veřejnou dopravu, jsem prohnal kolečkové brusle až na své pracoviště do Vysočan. Cesta ubíhala poměrně dobře, protože jsem se držel v těsném závěsu za autobusem číslo 137. Pravda, trochu mě znervózňovalo, že školní mládež a učňové na mě ze zadní plošiny pokřikovali za vozem, za vozem. Co pak na podzim a v zimě jsem posměch vydržel, ale na jaře a v létě, kdy okna autobusu byla otevřena a školáci přidali mnohdy k pokřiku i slinu, jsem musel jezdit v gumové koupací čepici. Jakmile jsem přijel do továrny, uložil jsem brusle do skřínky, svlékl koupací čapku a omyl obličej solvinou. Pak jsem si oblékl pracovní kombinézu s nápisem Formule 1 a ujal se řízení ještěrky, se kterou jsem již ujel 30 kilometrů bez nehody a která byla stále jako nová, neboť se mi denně leštil. Miluji totiž dopravní prostředky všeho druhu. Proto jakmile přijdu domů, pracuji na výrobě dvojkoloběžky, se kterou bych se rád vydal na cestu kolem světa. První etapu jsem nazval Od Až k Tatrám. Práce mi jde od ruky. Už mám řídítka, 2 zvonky a o kolečko víc. Jistě se ptáte, proč stavím dvojkoloběžku, když jsem jen jeden, ale hodlám se v brzku oženit a rád bych, aby moje cesta od až k Tatrám byla i naší cestou svatební. Nejprve jsem se chtěl oženit, až bude koloběžka pro 2 v cajku, ale právě v den mých 40. narozenin rozhodla maminka, že musím stavbu přerušit a pohlédnout se po nějaké rozumné, inteligentní krasavici. Jsem zvyklý poslouchat maminku na slovo, neboť má známé u policie. A proto jsem hned druhý den zanesl do novin inzerát. 40letý mladý gentleman zajímavého vzhledu a vzrůstu, majitel dvojkoloběžky, ruksaku a mapy, hledá dívku podobných vlastností. Značka Buzola vítána. Do týdne přišlo několik nabídek. Vesměs z Bohnic. Nevím proč, ale maminka mi na ně nedovolila odepsat, přestože jedna dívka žila podle dopisu vysloveně na úrovni. Psala, že bydlí ve velikém domě s obrovskou zahradou, po které se pohybuje tiše služebnictvo v bílých pláštích. Značka koupele a skotské střiky 3krát denně. Rozhodl jsem se proto, že si najdu nevěstu v nějaké lepší restauraci. Vybral jsem si skladní knížky na heslo Vašík jede do světa, 13 korun a vyrazil do centra. Dlouho jsem bloumal pěší zónou a šátral okem v oknech drahých restaurací, ale nakonec jsem se rozhodl pro automat Koruna, neboť mi bylo sympatické, že tam se likvidují pokrmy ve stoje a odpadá tudíž ta trapná věta: slečno, dovolíte, mohu si přisednout? Protože se mi třásly ruce trémou, dal jsem si sulc. Takovou krmi jsem opravdu ještě nejedl. Po několika soustech jsem úplně ztratil chuť k životu. Ale nějaký dobrý člověk se naštěstí nabídl, že to za mě dojí. A tak jsem opět začal hledat nevěstu. Bloumal jsem Korunou sem a tam, ale ten den se zřejmě sytil jen starší ročníky. Po hladové inteligentní krasavici nikdy ani stopy. Náhle ve mně uzrálo rozhodnutí. Najdu si nevěstu na diskotéce. Druhý den večer, oblečen ve své nejlepší švestkově modré šaty, fialového motýlka a sandály, jejichž podrážku jsem si v dílně zdrsnil rašplí, abych neměl na parketu problémy s rovnováhou, jsem se vydal do klubu mladých v Praze 9. Klub jsem našel snadno. Hudba středního proudu byla slyšet až k refíži. U vchodu jsem požádal o vstupenku. Nesplecte se ale, pane, Vlachovka je v Praze 8. Pronesl urostlý uvaděč. Ale když jsem mu domluvil s propitným, pustil mě dovnitř. Děvčat byla v sále opravdová úroda. Chtěl jsem využít toho, že jsem zatím v klubu jediný chlap a požádal nejbližší dívku o tanec. Vole, nech se vyšetřit, řekla dívka hlubokým hlasem. Pochopil jsem, že ne každý, kdo má dneska v uchu náušnici, musí být holka. Když jokej nasadil punk hard rock a všichni se vrhli na parket. Přimáčklý do kouta jsem pochopil, že jsem si sandály zdrsnil zbytečně.
Skoro všichni tančili na hlavě. Také mi došlo, že můj účet zvaný Eman už asi delší dobu neletí. Skoro každá hlava byla ze dvou nebo alespoň z jedné strany vystříhána. Někteří mládežníci měli dálnici uprostřed. Také barvy vlasů nebyly tradiční. Převládala červená, modrá a fialová. Vzduch připomínal autolakovnu. Rovněž můj oblek se do klubu nehodil a ostře kontrastoval s ošacením ostatních. Měl jsem volit raději nějaké volnější roucho a kalhoty, takzvané mrkváče. No nic, pro dnešek se s tímto tanečním kroužkem rozloučím, pomyslel jsem si, ale zítra všichni uvidí, jak umím mít s dobou. I když už jsem 40krát slyšel z jara zpívat Kosa, mám mladé myšlení. Druhý den, v polední 20minutové pauze, kdy je dílna nejméně 2 hodiny prázdná, jsem oželel oběd a začal pracovat na své vizáži. Nejprve jsem si šuplérou změřil hlavu, nastavil frézu a před zrcadlem, které jsem přinesl z umývárny, začal kadeřnické dílo. Vyholil jsem si strany tak dokonale, že jsem byl rád, že mi zbyly uši. Napínáčkem z nástěnky jsem si propíchl boltec a zasadil do něj fialovou šponu, kterou jsem sebral u soustruhu. Opět jsem pohlédl do zrcadla. Musel jsem se představit, protože jsem sám sebe nepoznal. Zdálo se mi dokonce, že jsem jaksi předběhl dobu. Začínal jsem si sám sebe vážit. Ocelovým kartáčem jsem vyčesal zbylý pruh vlasů do kohouta a rozmýšlel, jak ho obarvit. Opět pomohla nástěnka, jejíž heslo "Dnešní mládež má zelenou" bylo do očí. Vykročil jsem do lakovny. Povedlo se, protože když se moji spolupracovníci vrátili pozdě odpoledne z oběda, zeptal se mě mistr: "Hej, zelený mužíku, neviděl jsi Vaška?" "Ale já jsem přeci Vašek," odvětil jsem hrdě a mistr mě poslal k závodnímu lékaři. Místo do ordinace jsem spěchal domů, abych si na večer připravil vhodný oděv. Své modré kalhoty od obleku jsem podkasal a přichytil nad kotníky gumičkou od zavařeniny a vytvořil takzvané švestkáče, což domovnice Jeroutková potvrdila, protože pravila, že mám pecku. Místo saka jsem si oblékl ubrus. Dírou uprostřed jsem prostrčil hlavu. Všiml jsem si, že v rohu ubrusu je přilepená vidlička, tak jsem ji tam nechal. Opásal jsem se řetězem z vánočního stromku, do špony fuchu zavěsil prskavku a vyrazil do Prahy 9. Cesta mi pravda trvala poněkud déle, neboť ze 2 tramvají mě vyhodili a jeden občan mě dal omylem do čistírny. Ale nakonec jsem se do klubu přeci jen dostal. Co vám mám povídat? Panáček u vchodu mě pustil bez vstupenky a ještě se mi hluboce uklonil. Mládežníci mě ten večer zvolili králem diskotéky. Akorát nevěstu jsem opět nesehnal. Už jsem jí měl na dosah ruky, ale když jsem jí požádal o tanec, zvolna pronesla: "Vrať se do hrobu, Magore." Ano, vrásky ve tváři bohužel prozradili můj skutečný věk. Ale není zdaleka všem dnům konec. Už to mám